everything but it to the sweet fragrance and butterfly running on flower. Já, přátelé, pondělí, já mám dovču, tak jsem vyrazil, vzal jsem Belinu a šli jsme na hledačku. Je něco kolem 8 hodin raní a já vyrážím do terénu tady v severních Čechách. No a hnedka z začátku tady máme signál, máme tady 72. Je vykopaná, je přede mnou, tak pojďme se na ní podívat. Je docela vítr, takže pokud budou problémy se zvukem, tak se omlouvám. Ale asi to nějak jakoby úplně neovlivním. Takže první signál, máme tady ten slitek. Já dávám do krabičky a pokračujeme dál, přátelé. Takže držte palce, je tady pondělní ranní hledačka. Tak, 62 IDčko. A jdem se na to podívat. Je to tady už přede mnou někde. Aspoň to tak vypadalo, že to je přede mnou. Tak to nevím. Kde jsem to viděl teda? Pozor, počkej. Je to tady? Nějaký knoflíček. Asi. Nějaký cvok nebo něco takovýho. Tamhle dneska pomocnice. Mě tady chrání v tom lese. A máme, si myslím, docela dlouhou dobu na to, aby jsme něco dneska hezkýho našli. Teďka jsem našel tady ten knoflíček nebo cvok nebo co to je. No a půjdeme tady dál, tady ten lesík, to prostě pro to. Akorát se zvedá vítr, takže uvidíme, no. Budeme se zdržovat spíš na nějakém volném prostranství, louce a tak. Tak další krásný signál. Sice je sluníčko, kdyby nefoukal vítr, tak by bylo by ideální počasí. Teďka tady přede mnou. Všech stran signál 80, pojďme na něj. Tak, věcičku už vidím. Tady. A je to takhle plombička. Takhle plombička. Další signál z těch vyšších a šel jsem na cestě, kde jsem šel snad fakt hodněkrát a signál vysoký, 90-kový, říkám, to nejmožně bych to přišel. No a na dně vidíte část vlastně Petrovy lampy. To se zapaluje. Takže dám to do krabičky. Znalezeno, co jsme našli a pokračujeme dál. Tak, asi po půl hodině, co jsem neměl vlastně žádný signál, což je masakr, tak teďka jsem natrefil na 90. IDčko. Takováhle droboť, tyjo. Takovýhle malinký knoflíček. Včera byla neděle, včera jsem byl na hledačce, dával jsem mu video dneska.
ráno a tam jsem žádný knoflík nenašel. Dneska je to zase opak. Každá ledečka prostě přináší svíno. Takže jdeme dál, no, snad dorazím do nějaké oblasti, kde zase to trošku bude jako víc padat. Kde to bude jako prohledaný a kde něco třeba najdeme. Tak jdeme. Zase taková odmlka a teďka pěkný signál. A já už vidím, že to bude asi první mince než ska. Protože... tak prostě je. Pak to je nějaký malej, menší nominál. Takže přátelé, takhle si jdeme s Belinkou a narazili jsme na takovou lokalitu, neboli spíš jako jsme, dá se říci, na poli, jo, na volném prostranství a najednou jsem měl takový signál, opravdu silný, pěkný. A myslím si, že mám něco hezkýho. Myslím si, že to je stříbrná mince. A myslím, že to je starší stříbrná mince. Takže pojďme se na to podívat. Jestli to tak je nebo není, to uvidíme za chvilinku. Tak, teďka další takový 70-kový signálek. Tady chodím okolo toho stříbrňáčku. Malo pár plombiček, nějaký věci se netočí, ale teďka jenom takováhle packa nebo noha od ničeho.
začalo tady chodit docela dost lidí, takže jsem z toho místa sešel dolů, abych nebyl úplně na očích. To zkusím zase tady a tam se třeba vrátím. Uvidíme. Tak teďka jsme tady měli tady na políčku krásnou 92. A vyklubal se ze signálu, se vyklubovalo toto. Víčko od kapitána. Takže asi tak. Tak je pěkný 88-čkovej signálek. A mrkejte na to, teda. Další z tady té oblasti. Super nález. Tentokrát z druhé světové války, teda. To ve mně se tady málo nachází, no. Tak a hnedka vedle odznáčku je tady další signál 70 IDčko, ale tentokrát už nevím co, ještě co to je. Pojďme to spolu dohledat. Pomalinku tamhle na 12. hodinu. Tentokrát to je knoflíček. Takovejhle knoflajs. No, jsme správně, přátelé, no. Padá to. Začalo to pěkně padat, takže tam už jenom půl hodiny nevadí, o víkendu vyrazím znova. Dneska ještě těch půl hodiny tady strávím a snad ještě něco najdeme. Tentokrát 75. Taková ale nějaká věc. Nekompletní. Něco to kdysi dávno značilo, bylo a tak dále, tak dále. Tak a jsme ve finále, tady to je finish, poslední signál, vysoký IDčko, 85 a já si už sahám pro ten výsledek a je to klasika, přátelé, 10 halířek, 63 1963, to je poslední dnešní signál v pondělní hledačce. Já vám přeji hezký týden, přátelé, pokud možno vyražte taky do terénu a něco hezkýho najděte. No prostě to pípá, mějte se fajn, čau, ahoj.